světového dědictví UNESCO jako nejkrásnější fjord Norska. Geirangerský fjord je bočním fjordem nebo nejzazším fjordem, který se jmenuje Storfjord. Storfjord se dělí na dvě větve, a to na Norddalsfjord a Sydalsfjord. A Sydalsfjord potom dál pokračuje a zapisuje se do pevniny jako Geirangerský fjord. Takže v místě, kde se loď bude vracet zpátky do Geirangeru, budeme od mořského pobřeží vzdáleně plných 85 kilometrů.